Přijel nám kolega, jdeme nahrávat další věc na album. Má zpoždění 25 minut. Dělej, už jste měl být 4 minuty, ty bagore! Čau. Čau. Čau, Bobby. Čau, čau. Čau. Čau, Bobby. Nazdar. OK, takže vítám vás u dokumentu k albu Since Day One. Nacházíme se u nás ve studiu ve Strašnicích, kde to vlastně celý vzniklo, ten projekt. Abych k tomu něco řekl na začátku, tak asi vlastně proč to celý vzniklo to album je jedna věc taková, že půl roku zpátky, možná díl, rok zpátky, nevím teď přesně, já hrál fotbal v Rakousku, jezdíval za mě Mikey Beats za mnou, nahrávali jsme tam u mě v pokoji, v šílených podmínkách jsme se snažili něco vytvořit a vlastně tam vznikl ten první impuls jako k tomu začít dělat tu hudbu jako na max, na 100%. A tam vznikl ten první nápad k tomu, že vznikne jako studio, vznikne label MPG a začali jsme to realizovat. Hned jak jsem se vrátil minulý léto, já jsem prostě skončil s fotbalem a začal jsem se věnovat 100% prostě do hudby, to 50%. Všechen svůj volný čas, většinu svých finančních prostředků jsme nastrkali tady do tohohle místa, aby jsme se mohli prostě zlepšovat, vyskylovat a nějakým způsobem to posouvat dál. Takže to je asi k tomu nějakému začátku toho, jak to jako vznikalo v našich hlavách. Chtěl jsem já osobně udělat nějaký první projekt, co by měl vzniknout jako pro mě, protože album jsem žádný ještě neměl a nevím, s kým jiným bych to měl asi udělat, než s Magim, se kterým jsme prostě začínali dělat tu hudbu jako od začátku, kdy jsme vznikali naše první tracky společně, vnímáme to vlastně po celou dobu společně, všechny ty naše cesty a řešíme to. Takže vznikl vlastně nápad udělat společný album Since Day One. Název, který vypovídá o tom, že s Youngrem děláme vlastně hudbu od začátku, počínaje trackem Paradise, který nás nějakým způsobem charakterizuje. A chceme nějakým způsobem i takhle jako fungovat dál po boku. Po nějakých 3,5 letech došlo na společný album, na společný projekt. Měli jsme za sebou víceméně zatím jenom takový malý EPčko 0204, který jakoby má jenom 3 tracky. Nějakou moc hloubku to nemá, ale sebevětší projekt jsme ještě zatím spolu neměli, takže konečně nadešel čas, aby jsme udělali spolu album. Dřív to ani moc nešlo, kvůli vzdálenosti, která mezi náma byla, jelikož Younger bydlel v Maďarsku, ale všechno se změnilo tím, jak vlastně vzniklo tohle studio, s tím taky vzniklo i tohle album naše první společný. Když si tak vzpomenu a vezmu to všeobecně, tak to album šlo docela hladce, myslím si, že to je hlavně díky tomu, že jsme s Youngrem víceméně na nějaký společný vlně, ani tady nebyly žádný moc hádky extra, víceméně jsme spolupracovali všichni. Díky kompu a vůbec se nebav, ty vole. Máš tady práci. Ale tak koupíme ten plugin, ne? Ty do piči, mám prachy teď. Ti teď přišlo 400 pade, vole. Ty vole, jsem to utratil zase za ten šmejt. No vás, přestaň si tady textovat, s kundama. Jsi na kameře, kámo, jsi na kameře. Jo, strečím krete, vole, jo, dobrý, tak streč. Dobrý, končíme, jdem chlastat. Tady to se mi nehotovuje. Kurva, co to bylo? Hele, čum. Už vlogujem na album. Fanoušci si myslí, že točíme prachy. To je láska na první pole, to nebude fréra. Mikey sedí on the beat, jak on ladí mi tam basy, velký balí hit, crazy, jako když jsem mýval dlouhý vlasy, lakovaný nechty. Ale že jsi to pak dával jakoby dál, že bych tady No to jsem freestyloval. dal nějak a tohle to bych třeba nechal zase. OK. Zkus to dát vejš, vole. To musíš otevřít tady ten skill, ty vždycky říkáš, vole, že to Že to ne, ale neumím tak to, kámo, vole. víš, jak ti to zase vole dá, když to jakoby nějak... Pořád dokola. Mikey sedí on the beat, jak on ladí mi tam basy, breakiš balí hit, crazy, jako když jsem mýval dlouhý vlasy, lakov. Tak? No, třeba. Ahoj lidi, vítám vás v našem studiu krásným, nahráváme track, podle kterého se jmenuje naše crew. A dál nevím, jak se soustředí. A look and speak. Mistr v práci. Tak abych vám ukázal naše studio, víceméně abyste viděli, jak to tady vypadá. Tady máme větrák, který teď nejede, protože nejede zároveň topení, takže nám je zima teď. Nezaplatili jsme za plyn. A moje oblíbená věc, co bych ukázal třeba v tomhle studiu, kromě spícího Lukina, tady vidíte produktivitu, tak je tady ta super věc, tady ten ovladač a sleduj to.
Takže tak no, máme tady televizi, dřív tady byl PlayStation, ale Younger si ho vzal domů, takže teď tady máme jenom televizi bez ničeho. A tak no, máme tady výhled, ale tak ve vězení. Kitku, je to první kitka, která je umělá z plastu a stejně nám vadne. A tak no, čekáme, až si Younger tady dopíše věci, aby jsme mohli pokračovat. Co dělá ty tenhle beat? Čum poslouchej, to je úplně strašně hard. Moc pomalé na mě, ale to je dobrý. The fast runner! Tady můžete vidět, ještě jsem zapomněl, pane bože. Vinylová deska, jsou pouze 2 kusy na světě. Jeden kus mám já, jeden má brácha. Vinylová deska, double tracku. Už to má Bekundy. Tak to nedořeknu. Skurve! Představoval naše studio, vole, do vlogu. Čau vlogu! Co to je za vlog? Nevím, představoval jsem si tady máme vylepený vůbec. Jo, to je vlog k albu. Album jsem se na vás. Představoval jsem si to Děláme na album Bum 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 Bum. Moje první album. moje druhý. Vyjde dneska, řekli jsme kolikátýho, aby jsme to mohli zdokumentovat. Podle mých hodinek je právě 17. září. Já si myslím, že tak v únoru bude mít. Já si myslím, že příští jaro bude release. Maximálně. Až bude. Ale každopádně to bude dobrý jak svině. Jsou hotový 2 tracky, vlastně tenhle bude třetí. Jo, ještě máme vlastně rozpracovaný intro. Jo, to je hodně rozpracovaný. Intro to je rozpracovaný, takže jsme ho uložili do koše. A to se nebude dávat. A ještě to, pokud schválně, teď to tady řeknu, jestli se povede křest. Jo, křest. Křest se povede, to je jasný, to už víme teď, že se povede křest. OK, takže se asi můžeme posunout k albu. 10 tracků máme na albu s tím, že jsme jich jako počas té tvorby toho, když jsme to začali dělat asi od srpna minulého roku, tak vzniklo prostě víc tracků, měli jsme pravidelný sessions, který prostě kolikrát nedopadly podle našich představ, ale to je i právě plus tohohle studia, že prostě máme svůj čas, můžeme si sem kdykoliv zajít, prostě kdykoliv je nálada na to dělat hudbu, tak prostě jdeme, děláme si věci, které ani třeba nikdy nevydáme, jako máme několik tracků, který jsme začali dělat, prostě věděli jsme, že to jako není ono, tak jsme to prostě, jak my říkáme interně, uložili do koše, už to prostě nikdy jako nevydá, ale v tom je i prostě, jak říkám, ten plus tady tohohle studia. Takže, jak jsem říkal, máme 10 tracků. První se jmenuje Jak jinak než stejně jako album, Since Day One. Jak říká i název, tak prostě je to o tom, že jsme spolu od prvního dne a to je asi tak všechno, co bych tomuhle tracku řekl. No. To je track, který vznikl úplně jako poslední, kdy vlastně jsme si sem pozvali našeho kamaráda Vickyho, s kterým jsem vlastně začal dělat hudbu úplně jako od mých počátků v covidu, když jsem jako měl první myšlenku nějak dělat prostě hudbu, tak on byl ten, který mi v tom pomáhal, vlastně navzájem jsme si nějak pomohli. On teda za tu dobu ušel asi jako trošku větší cestu než já, ale jsem rád, že jako nezapomněl na to, že prostě jsme to začali dělat spolu a že jako je ochotný nám pomoct, takže vlastně jako přišel a udělal nám tady beat, my jsme to prostě nahráli track asi za nevím kolik hodin, což za mě jako je jeden z tracků, který jako vnímám úplně jinak než ty ostatní, protože to prostě fakt bylo od počátku, kdy jsem jako já měl možnost nějakým způsobem jako mluvit do tvorby toho beatu, kdy vlastně člověk pak tu hudbu jako vnímá úplně jinak, protože to pak je prostě fakt jako, že totálně z ničeho prostě člověk vytvoří něco a je to fakt jako super pocit. Menči, co se dneska děje? Tak, udělali jsme si yerbu mate a máme tady vzácného hosta, Vicky Ferry Beats, a dělá nám beat na míru do posledního tracku na albu a to sice do prvního. Takže teď to nějak vymýšlíme, co a jak chceme, spíš to režíruje Younger. Já nevím upřímně, co se teď děje, takže teď jenom chilluju. Je zajímá, co za type music dělají ty holky vedle, kámo. To furt vrtá úplně hlavou. To nemám. A jaký, nevíš, jako přímo tady tu basu, jo? No, tady tu píčovinu prostě. Kámo, tak to je nesmyslný, vole, úplně. Máme tady track číslo 2, na 2 jsme museli dát co jiného než Paradise 2. Kdy jsme vlastně s Magim přemýšleli, že chceme prostě tu 2 dát na to album, s tím, že jako Paradise je doteď jako číselně asi náš, nebo ne, asi určitě náš nejlepší track, který jako prostě když třeba někam jdeme, tak jsem se setkal s tím, že lidi
prostě nás jako poznávají s tím a hned nás konfrontují s tím, že máme jako track prostě Paradise, který si předčil naše očekávání, které jsme měli. Takže jsme chtěli prostě udělat dvojku, bylo trošku složitý, jak to pojmout, protože prostě dvojka jakkoliv věci, ať je to tracku nebo prostě seriálu, většinou jako není tak dobrá jako jednička, takže jsme to chtěli pojmout trošku jinakým stylem. Takže jsme se chtěli zdržet nějakého summer beatu, nějakých motivů palmy, pláže a takhle. Pojali jsme to trošku jinak asi, než by ostatní čekali a o to nám šlo. Takže pokud si teď ten člověk čte tracklist a vidí tam Paradise 2, tak asi bude čekat něco jiného. Doufám ale, že nebudou zklamaní. Ale za mě jako to je track, který se prostě poved a je to taky jeden z tracků čerstvějších teda, který jsme nahráli asi před nějakým měsícem nebo kdy. A za mě jako to je track prostě jeden můj nejoblíbenější z toho alba, no. Tak chápeš, že když zapneš ten metronom, Ale kámo, já nemůžu nahrávat s metronomem. Je to série, jak to je v těch sluchátkách. No tak to budeš muset trefit, no. No já to trefím, to jako, to o tom žádná. Si nenechá poradit, vole. No tak, první zlatá rybka nevyšla. Nová stíráš ty teď, já měl smolnou ruku. Jako, a tak nejdřív nahrám, ne? No to je pravda, jdem nahrávat, pak vyhraje Meloun, vole. Máš to, jo? Kámo, Magor. Míle stejně jsem full killer, věříš, nevěříš tomu stejně, já jsem PRT. Vyšel Paradise, všichni oslovují mě a mý bros, žijem stejný life a z rapu první výnos. Je dobrý, vole! Všichni oslovují mě a mý bros, žijem stejný life a z rapu první výnos. To je úplně takový Ten to, kámo, to blbý, je kámo. přesně to, co potřebujeme, Jo. kámo, že jo? Úplně, že tam jako to... No kámo, jako dobrý, vole, že to je na minulosti. že to je na dvojce, že jo? Jo. Že trojku si lidi nepustí. Jakoby, že budem rapovat o tom, co jsme No. my prožili, když to vyšlo. To je dobrý jako... Takový za recap, kámo, 3 No, lety. no. Že to je dobrý koncept, jak ujmout tu dvojku. Recap za 3,5 roku, no. Jak kráva. Tyhle, to bude jednoduchý, kámo, ty vole. To napíšu hned. Tam budeš jenom Už se doba všichni oslovují mě a když nevěříš tomu stejně, já jsem PRT. Vyšel Paradise, všichni oslovují mě a Výherní čísla. stejný life a z rapu Hovno! první výnos. Kámo, vyhraje Melouna, bez píči vyhraje Meloun. Výherní čísla, 42 to mám na drezu, vole. Kámo, to říkají Ale- minulé bráchovo číslo. Ale 42 jsem měl tady, ty Já vole. chci vyhrát tu dovolenou, vole. Na auto, Seat Leon. Ford Focus. Tak ti nahrávat, vole, v té době. Jdu vydávat prachy. Ty píčo, o kuličku. O kousek vždycky. 43 kousek, no. Tak ještě velkou hru. To musíme najít. Truhličku. Ši, vole. Nic, vole, jsme chudí, no. Michael, zkuš pro našost. Žijem stejný life a z rapu první výnos. Stalo to za to. Budeš pro mě jako crack, budeš můj furt to platí, budeš můj jediná nepřístupný srdce, já mám dál nevídené, tak už nevím kam dál. Další track FedEx, za mě taky jako dobrá věc, pro dost dobrý track, který má potenciál prostě jako na to být dobrý, co se týče i jako nějakých jako bars v něm, tak za mě to dává prostě smysl, že vlastně celý to album dává nějakým způsobem smysl, že to není prostě jenom napsaný texty, které nedávají smysl jenom aby se rýmovaly, že to jsou fakt jako věci, které prostě žijem a je to tak, píšem to, co žijem, to, co cítíme, takže doufám, že to všichni si v tom najdou to svoje a pochopí, jak my jako přemýšlíme, jaký je ten náš lifestyle v té hudbě, ten přístup. Skloubili jsme trošku jako nějaký jinačí styly, který bereme. Třeba mně přijde, že Medži tam prostě použil nějaký jako jiný flows, než normálně prostě jako mívá. Kde jsem si vyzkoušel taky konečně jakoby se víc rozespívat a nejenom trefovat basy do beatu jedním stylem hlasu, ale že jsem se tam taky trošku i vykňoural a přímě díky těm trackům jsem otevřel minimálně u sebe nějaký nový skills a zase mě ta hudba zašla bavit o něco víc díky tomu, protože jsem se naučil pracovat s novýma prvkama. Díky tomu jsem mohl tvořit pak i třeba další tracky na to album, víc zpívanější. Sorry baby, ale dneska není mi. Ahoj, zdraví vás lidi za kamerou 12.10. Děláme album Mood, track FedEx. Jako FedEx. Bez by more bych nebyl,
Bez hudby more bych nebyl já. Fokus mám v hlavu, sorry baby, ale dneska není my. Dneska nejsme my, dneska jsem jenom já. Měma sex, doručila svůj zadek. Další track, Felix Felicis. Ok, to je taková věc prostě naš, nevím, co k tomu úplně říct. To musíte každý si pustit a posoudit si podle svýho. Další track, MPG, 5. track v polovině alba. Je to název, který charakterizuje asi nás, ale pro vás, i když nevíte, jakoby, co to znamená, tak to zní hezky. MPG je to lehce zapamatovatelný. A MPG track charakterizuje náš label, náš 5členný label, který jsme vám víceméně ještě nějak ani nepředstavili, co se týče třeba sociálních sítí, ale je to label, ve kterém vzniklo tohle celý album a budou na to vznikat další projekty. Chtěli jsme tam přiblížit nějaký věci, jak my fungujeme, jak jsem říkal, naše členy, aby všichni věděli, o co jde a nemuseli jsme to nějak jinak dávat najevo, než prostě hudbou. Prý mám srdče na dobrý. Točíme, jo? Nazdar! Pokračujeme v našem albumu a jedeme teď do actionu pro nějaký nábytek, protože bez toho nemůžeme nahrávat a prostě musíme koupit nějakou polici na pití a tak. A ještě tabuli s fixama na mazání, aby jsme si tam psali poznámky. No a musíme to udělat teď, protože bez toho bohužel nemůžeme nahrávat, takže jedeme nakoupit. Čau. Tak jsem to koupil ještě něco? Třeba fixy, protože tam jenom jedna, kámo. Podle mě tak stačí jedna. Kurs 1 ke 2 bude fungovat. A my jsme v újezdě, ale to je úplně jiný újezd. Ten blbec nás zavezl jiný újezd, no. Zamknul jsem to? 2 domy, 3 domy. Zamknul se to? Nevím. Máš na zamykání, jo, to auto? Ne? Yes! Já. Zase krátka. Co to? No fakt, že jo, to byl jezevec. To jsem já. Jo, stojím. Jdu. To je špatně. Jak jdu? Hovno, zase špatně. A třetí bude jak jdu zase. Jo? Tak si to představu. Midnight půlnoc. Mighty. Okay. Můžu si dát takhle nohu, nebo je to nikomu vadí? 6. track Midnight půlnoc. Mám tam v závorce klip, tak doufám, že i ten klip na to vyjde, uvidíme. Třeba ne, když tak vystřihneme, kdyby tam ten klip nebyl. Ale vím, že tam začínám já. Takže jsem ho asi vymyslel. Líbí se mi tam ten beat, je to můj type beat. Takže mi hodně sednul. To je, ty vole, za mě hodně jako track, který je, jak to říct, takový silný jako pro mě. Takový, kde jsme se hodně jako vypsali prostě z našich nějakých jako pocitů. I jak jako vznikalo to album. Si pamatuju, že jsme nějak byli jako ve městě. Nezávazně spolu s Magim a potkali jsme se prostě v jednom podniku, kdy vlastně jsme jako byli v takové fázi jako hodně na začátku tvorby toho alba, kdy vlastně je to tam i popsaný v tom tracku. Nějaký ty věci, co jsme tam prostě fakt v tu chvíli, jako jak jsme se o tom bavili, jak měli jsme nějaký vize toho alba, jak bychom chtěli, aby to bylo a to tam všechno je v tom popsaný, takže to je prostě track, který když si pustím, tak se jako dokážu vžít do té chvíle, co jsem jako pocitoval v tu chvíli, no. Nacházíme se v ateliéru, krom toho, že děláme ještě album, tak se chystám vydávat single a do vás také něco bude vydávat. Takže jsme dneska přišli nafotit nějaký fotky, covery, případně nějaký videa na Reelsy a tak. Další track to máme House Got Mad. Pro mě naopak docela netradiční beat, kde jsem měl možná i trošku problémy se s ním vypořádat, ale je to takový kratší track, asi jinačí třeba než ty ostatní, ale má něco do sebe. Track, který je nejvíc asi pravdivý, ale o tom asi nechci víc. To asi nechám na vás, abyste to posoudili. 8. návyková hra, první nebo jeden z prvních tracků, co tady vůbec vznikly. Možná to půjde, to ještě nevím, bohužel teď. Možná to půjde i slyšet na tom zvuku, protože ten track vznikl vlastně, když to studio jsme tady zařizovali, ještě půlka věcí tady nebyla a všechno bylo takový punkový, například, že jsme měli mikrofon, místo stojánů jsme ho měli na stativu pro foťák, pořádně tady nebyly akustické piny, FLko bylo 5 minut po stažení a takhle, takže víceméně jsme se všichni navzájem seznamovali s tím studiem, takže to byl takový pokus omyl, ale myslím, že u tohohle tracku zrovna to bylo v létě, takže jsme tady měli otevřené okno a když ten track hrál na basy, tak nějaký pán tady řval z okna, že ten track je dobrý, jak se jmenujeme na Spotify, tak jestli to chce poslechnout. Takže díky tomu chlapovi, který to na nás zařval, tak to na tom albu je. Ta hudba fakt jako pro nás znamená něco víc, než možná jako pro ostatní lidi, kteří to třeba ani nás tak jako nemusí teď vnímat, jo? Že to máme plně jako posunutý trošku tu hudbu, že fakt jako to chceme prostě dělat na max, chceme tomu dávat 100%, což o tom prostě je ta návyková hra.
Vstupuju. A říkej prostě. Vstupuju do dokumentu. Nacházíme se v Napa galerii na Malostranském náměstí a jdeme si zahrát ročník a nafotit cover k našemu bumbu. Čau. Já nejdu nic fotit tady dál, ale... Gang. To hraje však dál. Tam hrát vole. Nevím třeba. Ty vole, ty máš sílu. Píčo, vole, já jsem kripl, vole. Ty vole. Tak to ti jebe! Předposlední track 4am, to je ten track, kde zpívám německy, tak 4am pro mě speciální track v tom, že jsem si tam dal pár barů v němčině, troufnu si říct, že němčinu ovládám trošku docela, jestli tady nějaký rodilej Němec a je tam nějaká výslovnost třeba špatně v něčem, nebo nějaký slovosled, tak mě klidně opravte, ale mám tam pár barů v němčině a tím se mi ten track líbí o to víc, protože je to zase něco nového, co jsme nikdy neskusili a proto ten track mám rád a je tam chytlavý refrén, který vznikl takovou náhodou, že jsem násilím poslal Youngera za Mike, ať tam něco mumla a on z toho udělal. Řekl jsem Michaela nebo Youngera? A on tam udělal refrén. Tak Magic říká, že tak si běž stoupnout za Mike, prostě něco tam dej. A já v tu chvíli neměl jako nic napsaný, říkám OK, tak pojďme. Tak jsem tam prostě přišel a jen tak jako freestylovaně jsem tam prostě poslal refrén, který je za mě asi, ty vole, se mi jako totálně líbí. Na to, jaký to byl freestyle, tak to fakt jako zní dobře. I jsem si tam jako pohrál trošku s polou toho hlasu, kam jsem úplně se jako nikdy nedostal předtím. Takže to je za mě taky hodně jako track, který mám asi jako nejvíc rád z toho alba. To je dobrý beat. Tak, lidičky. Mně to přijde takový, že to jako je takovýhle jako druh vole beatů, ale není to tak jako neuchopitelné. Tak kdyby, jako víš. Právě ležíme a ve 104 jen na noze mám bylicí jen. Je to víno nějak chutná. Ležíme a ve 104 jen na noze mám bylicí jen vyfukuju kol. Myšlenky dávnou ztracený ve tmě. Geld na zubech mám gold, nechci čekat díl na tebe. No a poslední track, na ten se těším, číslo 10 a to nese název Adžika. Když jsme ten track nahráli, tak kluci nevěděli, co to Adžika je, tak pro ty, co to neví, tak je to koření, druh koření. Nevím, k čemu bych ho přirovnal, má to dost specifickou vůni a já se napiju. Koncept tohohle tracku napadl mě díky tomu koření a ten track mě baví ze celého alba nejvíc. Je to asi můj nejoblíbenější track, už kvůli tomu, jak to zní a taky kvůli tomu, jak ten track vznikl, že předtím, než jsme šli nahrávat, tak vlastně se všechno sralo, nic nešlo, nějakým způsobem jsme tady měli problémy prostě s mikrofonem a se stativem a nedrželo to a prostě asi po hodině a půl jsme neměli nic. Byli jsme i frustrovaní a takhle, chtěli jako to zabalit, ale po nějaký tý hoďce a půl se to nějak všechno zašlo točit k dobrýmu. A potom, co jsem tam dal hned ten refrén, který je na začátku, tak prostě už to pak šlo samo. Ten track se mi vlastně nahrál sám. A Younger chytil takový druhý dech u tohohle tracku, že byl úplně vyždímaný z toho, jak se všechno sere, tak chytil takový druhý dech, když to šlo už jakoby hned. A já jsem takový, že když prostě dělám track a něco se mi tam nedaří, nebo to nějakým způsobem necítím hned od začátku, tak prostě jdu od toho a už jako nedokážu se k tomu nějak jako na ten track napojit a dělat to znova. Ale Magic tam prostě poslal sloku a refrén, jako ke který vlastně asi nešlo jako říct, že pojďme se na to vysrat. No takže jsme nějak jako opravili mikrofon. Šel jsem to nahrát, i když jsem jako s tím nějak furt nebyl 100% spokojený a nebyl jsem si jistý, že ten track tam jako chci. Upřímně se mi to za stolik jako nelíbilo, když se to nahrálo, ale s postupem času, jak jsem to poslouchal ten track, tak jako taky jsem si to prostě oblíbil. Takže tohle je můj asi nejoblíbenější track z alba, dali jsme ho na 10, protože nevím, jak to ani popsat, ale je asi odlišný od těch všech zvukem i tou rytmikou, tak jsme ho dali na poslední místo jako takový outro. Ona v každém tom tracku konkrétně mluvila třeba o tom, co v tom je v tom tracku. Co tam máš ještě? Outro. A to tam máme vykoší už dávno. To si strž do píči, bo. Ale Ten bych dal doprostřed, kámo. Vychází to na 5 zrovna. no tak to je na 5, protože nás je 5, vole. Wow! Je pravda. Já si úplně zapomněl, že máme tolik věcí. Kámo, taky byla věka, že máme třeba 3 tracky. Že jo, úplně hodně. Kámo, to vypadá úplně topu, kámo. Michael, řekl by si ty vole před půl rokem, vole, že tady budeme dělat tohle. Psát na tabuli. Ale Psát na tabuli, to je tak šílené. Návyková hra. Tak to jich máme nějak hodně.
4 AM, bo tam je už. 4 AM tam není, kámo. Ale mělo to tak být, tam ještě není. No, takže to zbývají 4 ještě? Návyková hra. Ne. Adžika. Ano. 4 AM. Ne. No, takže chybí 4 tracky. Nebudem tam dávat 11. Tyhle se mi fakt povedlo napsat hezky, ty vole, viď. Návyková- Kámo, my už nemusíme nahrávat, vole, do píči, máme album hotový. Návyková hra. Ale tak kámo, to je dobrý jak svině návyková hra. To je to, To jsme nahráli skoro jako první. Jo. To bych nechtěl vydávat jako single, protože to je prostě jakoby... No ne, já myslel jako na nějaký jiný projekt třeba. Třeba já ti říkám, ale že za půl roku to nebudeš ti vydat. Zajímavostí u tohohle alba je ta, že víceméně asi všechno, nespomínám si na nic, že všechno jsme složili jako tady, nepřipraveně. Měli jsme vždycky jenom nějaký motivy, co třeba budeme chtít dělat. Řekli jsme si, hele, sejdeme se v tolik a tolik a budeme dělat track třeba s motivem tohodle a tohodle, ale neměli jsme nikdy připravený nic přesně. Přišli jsme vždycky do studia a tady jsme až začali psát a většinou i vybírat beat. Málo kdy jsme měli připravený i beat, takže to si myslím, že to album je tím speciální i. A zároveň to není i takový to, že je to najednou brdo všechno a prostě nějaký náhodný hovna, který jsme si namleli na CDčko, ale že to prostě má hlavu a patu a těch 10 tracků toho alba tvoří nějaký celek prostě smysluplný. Vlastně to všechno, jako celý to album, abych to nějak shrnul, tak to prostě dává smysl. Hodně jako je to takový, že si člověk podle mě s tímhle albem, pokud jako nás někdo poslouchal, ale nebyl takový, že si jako nás třeba neznal, tak si myslím, že až si tohle poslechne a bude fakt se jako vnímat, soustředit se na každý detail těch jednotlivých jako věcí, tak prostě pochopí, že jak jako my fungujeme, jaký na to máme náhled. Jo. K čemu se teda i pojí, to teda nevím, jestli jako o tom už teď můžu mluvit, ale to se když tak vystříhne, že chystáme křest tohohle alba, aby jsme si prostě mohli užít s váma společně nějak zakončit ten proces té tvorby tady tohohle alba. Myslím si, že je nejvyšší čas to prostě takhle nějak dát s váma, s lidma, co nás podporou, toho si extrémně vážíme, každýho jednoho člověka, kdo to sdílí, kdo to poslouchá, kdo prostě nám dává shoutout, protože bez toho by to nešlo samozřejmě. Takže doufám, že dojde co nejvíc lidí a společně si to nějakým způsobem užijeme, doufám, že na max. A to je asi tak, no. Takhle vše. MPG. Let's go since day one. Takže doufám, že se vám to album bude líbit a těším se na vás. Dobrý. Tak, a já bych vám chtěl pogratulovat. Děkuji. Že jsme dokončili právě album Since Day One. Děkujeme, sláva všem. Pojď! Je to ready? No nic, Hanka servis. Další se... Žádná cesta. A zase drop. Jo! My dva, spolu už bohužel nemůže být. Zůstala stát na místě a odevřel si cestu já. Jo. Slovensko, Česko a Mexiko. Je. Jak je to? Barve, trust me bro. Ale tak děláme rap nebo stories, ty vole? Have a beer, feel a girl. Feel a little bit, some know. Yet we know. Und wir nicht mehr da. Kamo tak, když Harry Potter kouzlí. Točili jsme dokument pro vás a pouštěli bráchovi od Youngera celý album a ten nám řekl, že stojí celý za hovno, tak ho teď vyhazujeme do koše. A nic nevyjde, konec, čau! Dělat a vrátit to zas back. Jen rap a love, chci peníze, těch hodně. I and my homie rolling. Jak se jmenuje? Prej I and my homie rolling blunt. Kámo, mě bylo třeba 16. Bez té kamery vypadáš jako. Představ se nám. Já jsem Vicky. Jsem alkoholik. No
tady album a ty jdem na tu druhou část teda. Ale já mám tady v kapse nějaký peníze. Mám dělat tak, že repuju. Hovna z prdele.